Čau. Dneska točím po dlouhé době takové netradiční video, ale je to video, jak jste viděli z názvu. Je to video o mým kolení nebo holení. Šel jsem prostě jakože v táboře a tam byl takový jakože kruh. My jsme jakože na to stoupli a já jsem jakože chytl balanc. Teď jsem to ještě jakože přišlápl, teď se to odrazilo od té karimatky. Mně to vletělo tady do téhle kosti, dívejte, já vám to ukážu. Tady toto, dívejte. Počkejte. Tady jak je to červený, tak tady toto jsem se jakože normálně prostě tím plastovým kruhem bouchl, ale lidi nesvědělo to teda zrovna. Fakt jako si nedělám srandu, fakt to nedoporučoval bych vám zkoušet takové kraviny. Tohle by mělo být pro vás poučné video, že byste si prostě neměli jakože zkoušet kraviny. Mám tam hrču tak asi centimetrovou, takže fakt jako celkem to bolí. A nevím, co s tím budu dělat, no. Takže zatím čau!